Číně byl, ve vesmíru byl, teďka na ní. Hezký. Jarouši, čau. Čau, Jarouši. Víte to prase, víte ho. Tak hodí prase, že vznikne. Až si na to přijíš, už žádný vůbec kvíz, jak já mám krotkýho medvěda. Protože jsem ti lehce pomohl. Ale to bude tím, že bychom ne, to bude tím, kde se drží mojí pohled. Hej, počkej! To bude! To nechce, aby někdy skončil ten hodan. Ladis, budete! Mám. Chodci ho maj! Ty medvě. To jsou všechny tradiční masky, ty vlado. Tu Vašu zahrajo. Jo? Jo. Začnou tou mojí? Tak to jsme tady znovu. Tak to ještě chvilku počkám. Ne, já mu prý tak tu neznám, ale. Jdeme cvičit, podrž se prase. A já u toho. Jdeme cvičit, medvěde. Ale já mám cvičení na medvěde, jo, sledujte. Jsi učil ty házet, víš? Tak se nedivím. Proto se neoženil. Já jako medvěda cvičenýho mám, ale no. Já bych to dal radši dětem, hlavej pane. Na poprvý! Tak ho pojď házet! Tyčky jsou lepší, ty malý! Tyčky jsou lepší, ty malý! Nepůjdeme na bráz ven? Ne!